Ahoj kamarádi, tak dneska mě čeká stříhání ostruženíku, tak pojďme na to. Se nejdřív pokusím zbavit těch starých. Tak, minulý rok jsme měli ten ostruženík napadený ostruženíkovou hrzí. Tak jsem ho ještě se snažila ostříhat, ale vlastně letos by to potřebovalo stejně ještě prostříhat. Tak se podíváme teda. Máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Máme tady 8 výhonů v podstatě starých. Takže ty si myslím, že by nám měly stačit, protože je to docela silná rostlina. A zkusíme se podívat, co tady ty výrůstky, co má na boku. Protože jsou dlouhý a myslím si, že tolik nedozrají ty plody, když jich bude mít tolik. Chytří zahradníci doporučují prý 5 uček na těch bučních. Prý by měl ten hlavní šlahoun být tak kolem 2, 2,5, 3 metrů dlouhý. Takže doufejme. Takže ostříhané máme krátké vlastně ty boční výhonky, co jsou z toho hlavního, tak mám tak většinou na 5-6 oček. Hlavní výhony jsem nechala dlouhé, některé jsem zkrátila tak na 2-3 metry, jsem se snažila. A mám jich tady vlastně v té rostlině nějakých 8 těch výhonů, takže by to snad, doufejme, mohlo normálně pěkně vyrůstat. Doufejme, že ta res z toho minulého roku bude v pohodě a že to poroste. A tady z těch kousků já se pokusím udělat řízky a ne jako na jídlo, ale pokusím se to nařízkovat a zkusím, jestli se to mě teďka podaří zakořenit a rozmnožit tím způsobem. Tak se mějte nádherně a zase příště. Ahoj!